Jo, vážně jsem měl 2000 km, jenom abych si vyčistil zuby, ale zároveň jsem toho zažil spoustu a budu rád, když si sedneš, dáš si pohodičku a užij si příběh. Začalo to tak, že si to tak chilluju a najednou přijde otázka na tělo. Jaké je hlavní město Gabonské republiky? Libreville, ale to není ta otázka, je to tahle. Takže Davide, otázka zní, pojedete s námi do Barcelony? No asi jo, tak jdem. Tak začalo klasické hledání pasu, které bylo úspěšné a mohl jsem vyrazit. Vyčistit si zuby. Jako vždy jsem nestíhal, tak jsem se zavolal taxík, rozloučil se a jel. Cestou na vlak mě potkalo dilema, ale odolal jsem a šel dál do výtahu, který nefungoval a musel jsem jít pěšky. Nahoře mě čekal pes, nebo myš, to je jedno, ale hlavně mi tam čekal Martin, který i když jsem nestíhal, tak mě oholil, abych ve světě nedělal ostudu. Cestou ven jsem vynadal výtahu, pokochal se krásou hradiště a našel tohle. Milé. Z hradiště jsem měl do Prahy, kde mě čekala důležitá věc. Chození po památkách? Ne. Čekal mě tam Práža, který má doma PS-ko, tak jsem ho vyzval na zápas, totálně ho rozdrtil a mohli jsme jít spát. Ráno jsem si naposledy vyčistil zuby v Česku, rozloučil se, dal snídani, fresh, kafíčko, porušil zákon a jel za jedním top kámošem, ale ten bohužel nemohl, tak jsem se spokojil s Albím, no a nebylo to tak hrozný, protože mě vzal na další snídani. Strašně ti nezávidím to cestu. Kdyby náhodou si to chtěl ještě vyměnit, možná bych to pro tebe udělal. Denisovu nabídku jsem odmítl a další cesta vedla přímo na záchod. No co, jsem člověk. Člověk, co má TikTok a někdy to bolí, tak mu dej follow. Klasicky přišly problémy. A jelikož jsem olchyč, tak jsem je vyřešil a mohl jít spát. Toho jsem ale neměl dělat, protože jsem nestíhal, tak jsem musel rychle valit. Volali moje jména a stihl jsem to na last call a nakonec jsem se do letadla dostal. Let probíhal hladce, tak jsme se s novou kamarádkou rozhodli, že si dáme šlofíka. Ten bohužel netrval dlouho, protože za chvíli jsme se dostali do Mnichova, kde jsem přesedal na další let do Barcelony. V letadle mi paní zasedla místo okna, tak jsem byl naštvaný, všichni se mi smáli a holčička přede mnou hrála hru a já jsem neměl co hrát, tak jsem si hrál aspoň se sebou. Ale pak jsem vyzkoušel, co každý chce v letadle vždycky zkusit. Nevěřil jsem, ale fungovalo to a nikdo o tom letadle neviděl, jenom já. Pak už stačilo jenom přežít turbulence a dostal jsem se tak do Barcelony na letiště, kde mě čekali zástupy fanoušků a paparazzi. Podařilo se mi proklouznout a našel jsem i svůj odvoz, který byl krapánek větší. Vydal jsem se za ním a neuměl anglicky. Ale byl to Milouš a tak při západu sluníčka mě vezl až na hotel Hilton. David Olčava. Bohužel žádného Olčavu v systému neměli a tak jsem musel Hilton opustit a šel jsem na tady tenhle hotel. Chvíli jsem přemýšlel, jestli já bych spál na tady tomhle hotelu, ale tak nakonec jsem se přemluvil, šel jsem tam a bylo to tam docela v pohodě. Jdeme na večeři. Ahoj. Čau. Welcome to Barcelona. Přivítali nás v krásném sále, kde nás čekala večeře a taky představení nového elektrického kartáčku iO 10. Postupně k nám mluvili vrchní představitelé Oral-B a já samozřejmě dělal, že všemu rozumím, ale hlavně už jsem se těšil na jídlo, protože jsem měl fakt velký hlad. Neustále jsou nás starali, dávali nám dobré pití a jídlo a hodně jsem si to užil. Jo, a ten kartáček vypadá fakt luxusně. Lidi v sále se pak zeptali, kdo má odběr u Olchyče, zvedli skoro všichni ruku, tak jsem byl spokojený a mohl jsem jít domů. A to si to tak jdu, no a najednou uvidím pomeranče nad sebou a tak si říkám, to musím vyzkoušet. Po chvíli třepání se mi podařilo uvolnit pomeranč, tak jsem ho konečně vyzkoušel a vůbec to nedoporučuju. Dejte si radši pivo. Ráno jsem klasicky zaspal, tak jsem utíkal na hotel Hilton, kde jsme měli sraz, tam jsem dorazil. Uviděl jsem Jardu Jagra. OK, nebyl to Jarda Jagr. A zjistil jsem, že nám ujel autobus. Tak jsme s Explem vzali taxík a dorazili až na Expo. Tam nás čekala šíleně dlouhá řada a já se jenom modlil, aby mě na fotce poznali u vstupu. Nakonec mě pustili dovnitř a potkali jsme zástupce Oral-B a ti nás zavedli až na stánek Oral-B, kde se prezentoval nový kartáček iO 10, který vychází letos. Součástí stánku byly různé interaktivní tabule, kde jsme zjišťovali věci o našem zdraví. Je to výborné, protože to tady prezentuje. Jako vplývá zdraví. Ústné dutiny na celkové zdraví organismu. Ako důležité je mať čistý chrup, zdravý duch a čistou mysl. O, robí to něco? Jo. O, tak to je cool. X-Men. A máme takýto device, který ukazuje, ako správně tlačit, kde správně čistit a potom celý výsledok pošle do aplikace, čiže si to zpětně můžete pozrieť, zjistit, kde se spravili chyby a zkrátka napravit to, co robíte zle, abyste mali čistý a belavý ústný chrup. Taky. Z ničeho nic Explo zmizel a zmizel i tady tenhle pán, tak jsem se ho snažil rychle dohnat, ale neúspěšně. Expla se mi podařilo najít a následovala super část dne. A to je jídlo. Dali jsme si pizzu, zastavili se na kávě a já se s Explem rozloučil a rozhodl jsem se, že Expo projdu sám, prozkoumám novinky a ukážu vám je. Pojďte se mnou. Všude po celém Expo byli různí roboti a začal jsem se bát o svůj holý život a tak jsem si musel dávat bacha. Byli tam roboti, co klikují, co vás pronásledují, roboti, co vypadají jako lidi, co vám nalijou víno, jo, ti byli fajn, ale taky třeba roboti, co z vás chtějí vytřást duši. A i proto tenhle vzkaz. Následně mě čekala konference jako českého zástupce, akorát jsem asi nikoho nebavil, tak jsem šel dál.
potkal jsem další roboty, futuristický ukazatel směru, dostal málem virtuálním míčkem, zahrál si na lednici a na televizi, ale moc mi to nešlo. Našel opět pomeranče, ale ty už víme, že nejíme. A pak mě vyzval robot na souboj. Ze začátku jsme na sebe jenom pořvávali, ale pak došlo i na pěsný souboj, který vyhrál a já prohrál. To byl čas udělat expu pápa, tak jsme jeli na hotel, aby jsme si odpočinuli a v tom najednou... Jsem uslyšel zvonek, tak jsem rychle utíkal ke dveřím, kde jsem nikoho neviděl, ale najednou se tam objevila krabička, tak jsem ji vzal, chvíli pozoroval a zjistil, že v ní je kartáček IO 9. Ten mě pozdravil a já se rozhodl, že splním účel tohohle videa. Vyčistím si zuby, 2000 km daleko. Jako první ale rozvíkám čokoládu, abych měl to čistit. Jo, to by stačilo, dám pastu a čistím. Bylo to moje poprvé s elektrickým kartáčkem a bylo to docela zvláštní, ale za chvíli jsem si na to zvykl a zuby byly krásně čisté. Teď už mám kartáček přes měsíc a musím říct, že nikdy mě takhle nebavilo čistit si zuby a že je mám několikanásobně bělejší. Takže doporučuju. Večer jsem si splnil svůj dětský sen a to je vidět se Grafa Miliu naživo. Bylo to úplně obrovské a všem to doporučuju. Pak jsem si dal nudle a na hotelu sledoval nějakou španělskou show. No a ráno taková Olchičova klasika. Prostě já jsem zase zaspal a volal mi teď týpek, co je tady pro mě. Že mám dojít. Tak jdu.